Během Noci kostelů 24. května 2013 se v České republice otevřely brány více než 1300 kostelů. Nechyběl mezi nimi ani kostel svatého Jiří ve Hřídalci. Obyvatelé malé vesničky patřící k městu Lázně Bělohrad připravili zajímavý program. Hasiči zajistili občerstvení a pro ty nejmenší byla na prostranství před kostelem vybudována výtvarná dílna. My jsme připravili výtvarnou dílnu na téma Svatý Jiří bojuje s drakem a děti si tady můžou vyrobit štíty na boj s drakem, můžou si tady vymodelovat malé dráčky z hlíny, můžou si tady nakreslit draky a je to všechno přizpůsobeno k tomu tématu, k názvu tohoto kostelíčka. Každý, kdo přišel, mohl využít jedinečné možnosti prohlídky celého kostela, včetně zvonice. Podkroví byla nainstalována výstava fotografií zachycujících rozsáhlou rekonstrukci kostela před 15 lety. Takzvaně otcem celé rekonstrukce byl Ondřej Fajstavr. Zeptali jsme se, jak náročná oprava to byla a zda při ní nastaly nějaké problémy. Závažným problémem před rekonstrukcí byly statické poruchy. Věž se odkláněla od lodi a bylo nutné přistoupit k razantnímu sanačnímu opatření. Kostel byl sepnut systémy vodorovných a podélných táhel, které zabránily dalšímu posunu. Během obnovy kostela jsme se kromě statického zajištění soustředili také na restaurování výmalby kostela, restaurování varhan, restaurování křížové cesty a výměnu mobiliáře. Kostel také získal nový plášť, byly aplikovány ve velkém rozsahu sanační omítky. Kostel byl obnoven po stránce kamenných a kamenických prvků. Byly zde osazeny nová okna dřevěná, vstupní dveře a kostel byl zvnějšku i zevnitřku kompletně vymalován. Památné perníčky, kterých pořadatelé ze 2 kilogramů těsta napekli 375, sloužily zároveň jako vstupenky. V úvodu všechny přivítal jáhen Miloš Pour a přiblížil vznik Noci kostelů. Poté slovo předal starostovi Lázní Bělohrad Pavlu Šubrovi a páteru Gregoru Pučkěvičovi, kteří program slavnostně zahájili. O hudební doprovod se staral hrou na varhany Jaroslav Jirásko. Vystoupení všech hostů bylo velmi působivé. Mezi nejzajímavějšími bylo vystoupení Ondřeje Fajstavra o historii kostela, následné rekonstrukci a jeho znovu vysvěcení. Historii obce a sboru dobrovolných hasičů přiblížil Jaromír Pluhař a Michaela Vytvarová hovořila o postavě svatého Jiří, patronu kostela a skautů. Pro naši televizi Martina Romaňáková a David Vondrouš.